Vážení přátelé, já bych vás rád přivítal u své do budoucna dost možná i série, kterou jsem výmluvně pojmenoval Paradox Logic, a k níž mě inspirovaly události pro vás zítřejší epizody Imperator Rome, kampaně za boje. Schválně mám tu mapu takhle, abych vám nespoileroval, jak jsem dopadl, jo, v té válce. Ale chci říct, že jsem narazil na takovou šílenost, která prostě je asi pro paradoxy Grand strategie asi typická. Protože vzhledem k tomu, jak komplexní záležitosti ty Grand strategie jsou, tak se zkrátka neubráníte nikdy tomu, že narazíte na různé šílenosti, blbosti, tragédie, exploity. WTF, takhle by to fungovat nemělo a WTF, takhle by to skutečně fakt asi nemělo být. V prvé řadě bych rád ale doplnil několik informací k této do budoucna dost možná série, protože přece jenom her od paradoxu je docela dost a šílenosti je tam víc než dost. Za prvé, rozhodně nechci těmito videí nějakým způsobem dehonestovat práci vývojářů a dělat to ve stylu ježišmarja, vy jste úplně totálně neschopní, raději okamžitě skončete. To rozhodně ne, 100% ne. Jediný, čím mě vyváří štvou, je tu na DLCček, které vydávají, a ne, vydáme 400 DLCček a ono to možná potom bude hratelný. Ne, teď vážně. Rozhodně to neberte tímto způsobem, spíše to taková nevinná sranda a ne lol, jo? Proto taky ten samotný název Paradox Logic. A za další, že v rámci téhle série nebudu ukazovat nějaký exploity nebo šílenosti nebo blbosti, které se objevovaly ve starých hrách, jako například, já nevím, Hearts of Iron 1, EU3, Wiki 1 a tak dál. To rozhodně ne, spíš takové novinky. A samozřejmě taky v rámci toho budu to natáčet v rámci toho, jak na to narazím. To znamená, ne, že teďka se zblázním a natočím 50 epizod, protože těch šíleností je tam skutečně dost. Napadá mě například moje milovaná AI v Hearts of Iron 4 a neb pošlu jednotky tam, kde mi vůbec k ničemu nebudou. A respektive budeme je neustále posouvat po moři tam a zpátky, protože tam je využijeme. A takže tak. Nicméně, vím, že jsem o tom mluvil už během streamu první epizody, nebo na začátku Imperator Rome, kampaně za boje, a i několikrát během té samotné kampaně. A budu se tomu věnovat i tuhle první epizodu, kterou je výzkum. Protože jsem si uvědomil, především to, co jsem našel během pro vás zítřejší epizody, mě totálně dostalo a rozhodl jsem se právě z toho důvodu tohle video natočit. Máme tu, alespoň teda část Afriky, v níž se zaměříme pod arabský poloostrov na takzvaný Horn of Africa, neboli africký roh, nevím, jestli se tomu tak říká i v češtině, ale v angličtině rozhodně Horn of Africa, kde je takový nenápadný pirátský, jak jsem pochopil, stát Oponie. Je to jednoprovinční stát, hele, má 9 populace, úplně v pohodě, nic na něm není zas tak překvapujícího. Co je ovšem překvapující, ne že to je plutokratická republika, ale podívejte se na level technologie. 13, 13, 14, 13. Asi vás budu šokovat, ale to je dvakrát víc, než mají Římani. Skoro přesně dvakrát víc. Když si tady najdeme Římany, mohl bych se seřadit podle abecedy, Rome, tak Řím má 8, 8, 8, 7. Takže tady tíhle kluci, někde, kde si v čudu, absolutně mimo jakékoliv dění, jsou skoro dvakrát technologicky vyspělejší než Řím. Cože? Všechno to souvisí s tím, jak funguje výzkum v téhle hře. Hned vám to ukážu. Jenom ten samotný fakt, uvidíte moje překvapení zítra, že něco takovéhohle je možný, je totální kravina. A celý to v podstatě souvisí s tím, jakým způsobem ten technologický výzkum a zkoumání obecně funguje v téhle hře. Jen pro zajímavost, já jsem na neuvěřitelných 3-3-3-3, což je dost slabé. Jak je něco takového možné? Inu, je to úplně jednoduché, můžu vám to ukázat a ještě jsem zapomněl na úvod říct, že samozřejmě některé ty věci, možná většina z nich nebude z mých hlavy, ale spíš jako viděl jsem někde video a zkusil jsem si to a je to skutečně pravda. Takže pokud vás zajímá originální video nebo originální myšlenka, nebo respektive originální zpracování toho, co tady právě teď říkám, tak z popisku videa naleznete odkaz na to originální video. Možná jich bude víc do budoucna, já nevím. Faktem ale je, jak toho docílit, jo. Já jsem si to zkusil tady
u tohoto národa Ulutia, který je do budoucna irský národ, nebo respektive na irském ostrově. Ovšem říkal jsem si, že daleko jednodušší, respektive možná i názornější, by to bylo například někde tady. A nebo třeba konec konců i, že bychom dali vikingy. No, budoucí vikingy. Mohl bych. Mají 10 tribesmenů, zatímco tady tíhle mají jenom 5, jo. Ale je to způsobem úplně jedno, tíhle mají 9, tak dáme tady tyhle do budoucna v Norsku. No ne do budoucna, ale v současném Norsku. Je to úplně jednoduché. Kdo ví, jak funguje technologie v Imperatorum, tak to může trošičku přeskočit. Efektivnost výzkumu je založena na tom, kolik máte občanů, jo, to znamená citizen. A čím víc jich máte, tím lépe zkoumáte. Což teďka momentálně já nemám žádného. Já mám 10 tribesmenů a tím jsem skončil. Jo, že vedle mě je Grania. No a teďka neudělám nic jednoduššího, než že ty z těch tribesmenů udělám freemeny a potom z nich udělám občany. Tady je, když se koukám, moje hlavní město. Ano, takže ho tam přesunu, protože ať už ti občani budou nadštvaní, nasraní jakkoliv, tak v rámci hlavního města neudělají rebeli. Takže já neudělám nic jiného, než vezmu tyhle 3 naštvaný občany a přesunu je do mého hlavního města. Tak to jsem ho přesunul geniálně. Hele, to stejný udělám i tady. Doufám, že na to budu mít dostatek bodů. Jakože asi nebudu. A mimochodem všimli jste si na začátek, že jsem měl 0 research bodů a 0 research efficiency a takhle jo, dál. Tebe tam taky přesunem. Dokonce mě pobavilo, že můžete přesouvat i třeba jako sem, jo. Do cizího státu, což úplně nechápu, jak by to fungovalo. Nicméně, než budu moc promoutnout i tady tyhle 3 další tribesmeny, tak se podíváme na můj výzkum teď. Hele, efektivnost výzkumu už je 96,8% a půl bodu za měsíc, pokud se nemýlím. Tady samozřejmě si můžete podívat tady na toto, ale to asi jako, samozřejmě ovlivňuje to dost. Ale není to nejdůležitější, dáme si. Jasně můžu mít invention, což je asi úplně teďka v tuto chvíli jedno, co zvolím. Technology speed třeba, to zní tak jako docela dobře. Dám si nějaký omen, který možná ještě ani nemůžu. Já potřebuji 210. Tak to odpauzujeme. Chvilku počkáme, než se mi nadělají body. Už mám omen. Dám research points. Hele, boom, efektivnost už mám 109%, maximum je 300. A je to založený na poměru toho, kolik máte občanů vůči celé své populaci. Takže asi chápete, jakým směrem se budu ubírat. A to je, že prostě a jednoduše ze všech svých občanů, které tu, teda ze všech svých lidíček, které tu mám, udělám občany. Je skeptický můj lídr. Wow. Ještě samozřejmě něco by se dalo tady. Jo, asi ani moc ne. Tohle nás teďka vůbec nezajímá. Je pravda, že můj přísun Oratory Power, což je další skvělá věc, kterou najdete v této hře, řešit nebudeme. Všiml jsem si ale zajímavé věci, že jakmile nemáte populaci v rámci té provincie, tak o tu provincii přijdete. Což mi přijde docela logický. Ale rozhodně mě to, když jsem si to zkoušel tam v tom Irsku, tak mě to překvapilo. Na druhou stranu ještě bych rád řekl jednu věc, že sem postavím tady tuhle budovu granary, která mi zvyšuje růst populace. A především to, že takové věci jako, že třeba hele, ekonomika můžu snížit. Výdaje na armádu, koukám. Hele, další invention. Ale já budu teďka přesouvat, takže to neudělám. Takže promote. Blup, přesuneme do hlavního města a teďka mám ze všech svých obyvatel jsem udělal občany. Technology, hele, 170%. Jo, teď jsem jenom městský stát místo local power, no tak já myslím, že to mě vůbec trápit nemusí, protože můj výzkum už je skoro procento za měsíc. Teď ještě postavím tuhle budovu, oni jsou naštvaní, ale budou zkoumat dál.
A teďka v podstatě si jenom chvilku počkáme. A za chvilku uvidíme, jakým kam až se dostanu. Takže mi dejte chvilku, začali jsme dobře, opouštíme se v roce 453 AUC, to znamená minus 301. A za chvilku uvidíte, kam se dostanu. Uběhlo 6 let, všimněte si 243, už 244, 1,3 bodu za měsíc a už jsem všude na levelu 2, jo. Takže už teď jsem dopředu 21 let. Co to znamená dopředu o 21 let? Je to vůči Římanům, kteří jsou tady. Mimochodem, když jsem si to zkoušel za ty v úzovkách Iry, tak Erutrie totálně přejela Řím, jo. Římani jsou furt na nule. A když samozřejmě budete dávat takové věci jako třeba... co já vím, research points, jako například Pythagorova matematika, což tady teďka vidíte, že mám, třetí z vrchu, tak to ještě víc zlepšujete. Nedával jsem skutečně nic jiného, než že jsem dával research points. Tady mi to úplně jedno, to jenom vždycky něco klíknu. Třeba. A nebude to trvat dlouho a budu ještě dál. Sokrát, proč tady je 5000? Přizoomuju a mám 10 000. Aha, protože jsou dvě armády. Omen, taky pořád neustále jenom research points. Takže roku 461 už skoro mám tady level 3. A to pouze neustále kontrolu, ale ono tady ještě jako nic takového zásadního se nestalo. Samozřejmě dalo by se to udělat efektivněji, jak o tom teď přemýšlím. Jo, postavil jsem tuhle budovu ještě jednou. A to například tím, že bych tady nechal jednoho občana a tím pádem bych jako měl ten větší šanci, že jako získám další postavičku, když to tak zjednodušeně řeknu. Samozřejmě je to jo, ale já jsem to chtěl dohnat do totálního extrému, jo. Takže... se... Jo, a ještě víte, co se dá zlepšit? Dá se, už jsem na levelu 3. Ještě se to dá vylepšit tím, že uděláte oběť bohům, zvýšíte svoji stabilitu. Díky čemuž se zvýší i vaše research body. Takže hele, 291,3, už tam skoro jsem. Technology speed. Bumbác. A ještě jednou si to dáme za nějakých třeba 10 let a uvidíme, jak na tom budu, jo? Tak to máme konec roku 471 a hele, už jsem na některých úrovních na levelu 6. Tady teda v oratory jsem nejvíc pomazadu, protože jsem nenašel nějakého vhodného toho. Ale jenom chci říct, že Martial Advances, jo, tím mě furt otravil z defenzivní aliancí. Jsem 68 let dopředu. Tady 53 a 68, což se, jo, jinak asi si všimnete, že jsem zabral tyhle dvě provincie a to z toho důvodu, aby se mi udělal další výzkumník případně. Takže to jen tak na vysvětlenou. No i to umřel mi researcher dokonce, tak teďka tady budu jenom plus 75%, no. Nicméně pointa asi toho, co jsem tím chtěl říct, je jasná. Zatímco Římani jsou 1-1-1-1. Tak já... ono je to asi celkem jedno, co já vyberu. Třeba. Už jsem na 6. 6. 5, 6. Jinak řečeno, co z toho plyne za naučení? Čím větší jste, čím více provincií zaberete, tím horší budete mít výzkum, tím pádem na to budete hůř. To si nevšimněte, my jsem nelojální, protože jsem se na to vypadl. Takže to je velice zajímavá věc, která dokáže totálně tuhle hru rozbít. Jako, já letím technologií dopředu jak svině, jako, a ne, že bych na to byl finančně špatně, ale 3 dukáty za kolo. Taky není špatný, tak pro zajímavost, tak je na tom tady tenhle čičmunda, o kterém jsem mluvil. No hele, 5, 4, 6, 5. Takže dost podobně jako já. A samozřejmě dalo by se argumentovat tím, že jako... když záleží na tom, jak dobrý ty výzkumníky máte, s čímž já samozřejmě souhlasím. Je pravda, že když jsem to zkoušel tady za ty Iry, tak jsem dokonce měl 12kový lidi. Takže samozřejmě tím se to dá ještě víc zvýšit. No a jinak jako co se tím dá říct, no tak 300% hele. Efektivnost výzkumu, takže bonus 2% jenom u toho Oratory Advances 1,44, ale i tak jako jsem dopředu takovým brutálním stylem, že
Římaní jako se dusí tím, jak se za mnou práší. Takže to je první, to je konec první epizody z série, předpokládám do budoucna, Paradox Logic. Což upřímně řečeno, já si dovolím tvrdit, že by to měli předělat, protože tohle jako je docela brutální. Nevím, jakým způsobem, ale zase jako je to jedna ze základních mechanik, tak úplně nejsem si jistý, jak by to chtěli předělat, ale přijde mi hodně směšný, že nějaký čičmuda v Africe, já to teďka můžu takhle, čičmuda v Africe je v tuto chvíli čtyřikrát vyspělejší než Římská říše, která to tady začíná krájet v té Itálii, jo. Takže prostě píšte mi do komentářů svůj názor, ale mně to přijde totálně šílený lomeno, nesmyslný lomeno, WTF paradox. Takže Imperátor Rome a jeho výzkum.